Vážená redakce, manžel a já studujeme dálkově gymnázium. Co znamená studovat při zaměstnání, jistě většina z vás ví. Při dvou malých dětech to je někdy dost namáhavé. Pochopitelně, že sedíme spolu v lavici, protože abychom na sebe dávali pozor, jak pravil náš třídní profesor. A to nám neměli dělat. Zatímco ostatní prožívali ve školních lavicích podruhé své mládí, my jsme byli stále jako doma. Psaný zemský zákoník, který měl posílit moc panovníka proti sílící šlechtě. To bylo roku 1355 a byl to významný kulturně politický čin tohoto panovníka. Asi takového významu jako samotné založení Karlovy univerzity. A to bylo kdy? No to snad ne. Tohle datum ovládají vaše děti ve škole docela bezpečně. Já bych, kdybych mohl. Prosím, kdy byla založena Karlova univerzita? No tak byla založena... Ano. 1620. Ticho! To není možný. To je očividný nesmysl, víte. Prosím. Ano? Ano, to je očividný nesmysl, já si myslím. Protože tenkrát byla bitva na Bílé hoře, takže nebylo možno založit univerzitu, si myslím. Jistě, paní. Mráčková, prosím. Mráčková. To jistě ne. Kde byste vzal takové datum? Které učebnici? Co? Učebnici? No ano. Já to tady čtu. Kde? Tady, na lavici. Univerzita, pomlčka, 1620, já si nemůžu pomoct, to nemůžu. Něco vám povím. Tyto lavice jsou staré, ostatně jako celá školní třída. A toto je třída 4B. Je to taková zvláštní třída. Samá děvčata, chápete v tom věku. A proto se může stát, že budou lavice všelijak popsané. Nevšímejte si toho, prosím vás, jste dospělí lidé. Prosím. Já tady mám například napsáno, že nějaká kometa je stará džůra. Ale já to taky nebudu brát vážně. Protože to bude určitě nějaká předezdívka. Je tady moc veselo. Malá prověrka vašich vědomostí. Zavřít učebnice. Brýdl. Brýdl. No to jsem já. No, proč? Konkordát Wormský. Co? A co s ním má být? Konkordát Wormský. Konkordát Norský, to byla taková, dalo by se říct, význačná postava mezi evropskými panovníky, kteří již na Moravském poli. Vy byste měl napsat nové dějiny, ne? Sedněte si, píšu vám 5. Prosím. 1122. Bylo to kompromisní zakončení boje o investituru. Výborně. Ve svých důsledcích se ovšem projevilo. Jak se jmenujete? Brýdlová. Vy jste manželé? Kam si máte jít pro příklad, snad nemusím zdůrazňovat, že? Víš, co jsem si o tobě myslela? Že jsi zásadový člověk. Byl to tvůj nápad, nebo ne? Byl. Sám si přišel s tou hmotnou zainteresovaností. Je to tak, děti? Ano, maminko. Tak vidíš. Kubo, jaký byly známky? Jedna, ještě třeničky a trojka s hvězdičkou. Co? Trojka s hvězdičkou? To je nějaká divná známka, zdá se. No prosím, a jemu se věří všechno, co? Petro, hlas skore. 6 dvojek. No a dál? No jen se nestyď. Na jedničky můžu ti ukázat žákajdu. Jakou žákajdu, prosím tě, jakou žákajdu? Žákovská knížka se říká, ne? No dobře, ale stejně v žákajdě mám 6 dvojek a jinak samé jedničky. Tak to máme. 10 korun kapesného pro Kubíka. Když poslechni,
Ta trojka s hvězdičkou, to se mi nějak moc nezdá, co? A nezdá se ti taky, že mu nějak nadržuješ, co? A 30 korun kapesného pro Petru. Maminka měla samé jedničky, takže to je plná sazba. Tak a co pak tatínek? Děti, tatínek se nám moc pohoršil. Představte si, že nedává ve škole vůbec pozor. Dokonce dostal 2 čtyřky, to máme po 10%. A včera 5 z dějepisu. Ne, to bylo jenom zkoušení v lavici. Známka jako známka. Takže to máme 30% dolů. Takže tatínek dostane pouze 150 korun. A proč, děti? Protože je hmotně zainteresovaný. Hm? Aby se hmotně nezbláznila. Když se ovšem tatínek polepší. Ale to všechno záleží jenom na něm, že, děti? Hm? Tati, ty máš taky ve škole žáka jdu? Ne, já tam mám maminku. To je horší, viď? 100krát. A vy okamžitě. Vyčistit zuby, vyčurát, umýt krk. A nohy. Hele, máš moc řečí. A nohy umýt. A mezi prstama. A za 5 minut jste v posteli. A jestli nebude klid, tak uvidíte, že za chvíli bude, protože přijdu. S vařečkou. S řemenem. To máš radost, co? Ne. Celá se tetelí samou radostí, jak se ti podařilo mě před těma dětma zesměšnit, co? Hele, uvědomuj si vůbec, že nebýt mě, tak nemáš co rozdělovat. Já živím rodinu, rozumíš? Já se dřu od rána do večera jako kůň a za to všechno dostanu od tebe milostivě pár korunek, že jo? Který mi nestačí na ty 8korunový Sparty, na tož pak ty dražší cigarety. Hele, čo? Tu almužinu, tu si laska vystří za klobouk. Děkuju. Víš co? A teď chvilku poslouchej zase ty mě. Dobře mě poslouchej, ať něco řeknu. Víš, jak je to výborný nápad? Děti budou mít neustále před očima, že za poctivou práci dostanou poctivou odměnu. Ano, za poctivou práci, k moři, rekreáci. Prosím tě, ty už mluvíš jako... Ale... A víš, že to jsou přesně tvoje slova? Totiž stáz, kterýma jsi přišel, když si tenhle výborný nápad na začátku školního roku dostal. Hmm. Já si to totiž přesně pamatuju. Jenomže to jsem nemohl tušit, že budu mít tolik starostí a na školu nebude čas. Nevykládej. Hele, do školy tě nikdo nenutil. Takže když na to kašleš, tak se pak nediv. Prosím tě, já nemám náladu učit se nějaká blbá data z historie, prosím tě. Konkordát dvorský, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Vormská, zlatá bola sicilská, to už se na Sicílii tenkrát házelo buly, že jo? Já mám jiný starost. Já vím, ty máš jiný starosti. Ty totiž musíš živit rodinu. No a ne snad. Prosím tě, a já, idiot, ještě udělám stojku po každé výplatě, jen abys mohla dětem předvádět, jak je tatínek geniálně pitomej, co? Tak a už mě to přestalo bavit. Kam jdeš, prosím tě? Kam se zase řítíš takhle na noc? Někam, kde si mě váží. Jo, váží, jo, rozumíš? Jo. A stejně máš přes váhy. Teda, hele, víš co? Hlavně si nezapomeň vzít tu almužnu. A chovej se důstojně. Živíš rodinu. Já vás vidím. Paní Mráčková, že se nestydíte podvádět a ještě tak primitivně. Pardon. Prosím. A vy taky. Jak můžete být tak drzí a opisovat, když se dívá mladý muži přímo na vás? Dovolíte? Ale. Jaké je vaše ctěné jméno? Skoč do pole, ale já jsem to tak nemyslel, pane profesore. Tak si buďte jist, že vaše jméno již teď nezapomíná. Budete mít možnost se o tom přesvědčit během školního roku. Prosím, pane profesore. Prosím. Já, kdybych mohl, bych, prosím. Já bych ho zničil. Koho? Ten dár, prosím, zdevastuju ho. Tak ho zdevastujte. A vy taky, mladý muži. Buďte tak laskav a přestaňte obtěžovat mladou dámu. Jano, slyšíš? Janíčko, prosím tě, co ti to udělá? Teď jsou to jenom 3 příklady. Já nemůžu, sama nejsem hotová. Ale přece mě v tom nenecháš.
Něco slyším? Vy jste již hotov, mladý muži? No, hotov, no to teda skoro, no ještě ne tak celá, soudru profesorko. Tak opatrně, opatrně. Čas letí, letí, letí. Přímo běží čas, běží, běží. Tak vidíš, to si říkáš, manželka. Když ty si přísahala na radnici, tak dělej, za chvilku zvoní a já mám čistý papír. Ale buď aspoň kamarád, když už nejsi manželka. Já no. Já vím, to by se ti líbilo. Já jsem se včera učila, ty jsi byl s Karáskem na pivě. Tak si teď píš, co chceš, víš co? A nech mě teď. Víš, co seš? Víš, co seš, když budete ty šplhouny a hnusnej takový, jako tebe jsme všatně fackovali, ty vzore. Ty seš primitiv, abys věděla. A máš přesváhu. Soudruhu, profesore? Ano. Prosím vás, buďte tak laskav a rozsaďte nás. Tady ten spolužák mě neustále obtěžuje, já se nemohu soustředit na písemnou práci. Ano, vřele s vámi souhlasím, děvenko. Již delší čas vás pozorují, mladí muži. Upozorňuji vás, že již delší čas vás pozorují. A budu si čistit vaší práci s obzvláštním potěšením. Tak prosím, račte. No, pozoru. Počkej doma, ty hady. Tak prosím, musím. Děkuju, soudru, profesore. Co se jí stalo? Ženská, co pak to neznáš? Už jste hotov? Ano, úplně. Hele. No co, miluje tě? Až to dobrý. Ne, počkej, ale proč zrovna mě? A kdo? To máš jedno. Hele, tak jí odpověz a uvidíš. Tak okamžitě končit a každý první levý sbírá písemné práce. Tak okamžitě a rychle. První. Děkuji, první, ano, první. Tak rychle, rychle, rychle. Jdeš domů? Rychle, děvenko. Dobrou noc. Dobrou. Ano. Dobrou noc. Dobrou. Děkujeme, pane profesore. Prosím. Česká literatura. Mami, už jsem zase dostal dvě jedničky. Vážně, Kubo, mám z tebe radost. Petro, nedělali jste tu nějakou neplechu? Ne. Byl tady tatínek a říkal, abych ti řekla, že šel žít. Jo, žít? No tak to šel s Karáskem na pivo. Kdy se vrátil, neříkal? Říkal, až se mu bude chtít. Tak děti, až to dopíšete, připravte na stůl. Budeme večeřet. Už se na dobro vracíš k rodinnému krbu? Nebo ještě půjdeš? Jo tak, děti, tatínek s námi nemluví. Tak to můžeš jít klidně zase do té hospody. Žít, jak říkáš. To pořád lepší, než se na tebe koukat. Aha, mně už to je jasný. Tatínek nemá peníze, že? To je tvoje chyba. Měl ses líp učit. Pojď. Petro, pojď sem. Běž. Buď tak laskavá a řekni mamince, aby byla tak laskavá a dala mi laskavě něco k jídlu, ano? Celý den jsem pracoval. Běž. Mami, táta má hrozný hlad. Hlad, jo? Tak mu řekni, že už jsme po večeři a že má smůlu. Mami, já! Tati, maminka ti vzkazuje, že má smůlu. No tak jí řekni, že jsem měl smůlu. Už před 8 lety. Petro, pojď sem. Řekni tatínkovi, že jsem si o něm vždycky myslela, že je charakter. Běž. Co
máš vyřídit? Tatínek už měl smůlu před 8 lety. A co ty? Já zase, že nemá to. Mami, co to tatínek nemá? Charakter! Co je to? Co je to? On už to tatínek bude vědět, že jo? Tak toho necháme, co říkáte? Víš, co mě na tobě mrzí? No. Že jsi taková padavka a nedokáže se aspoň trošku přemítit k učení. Prosím tě, to ti to nevadí, že se necháš zesměšňovat před celou třídou? Mě je trapně za tebe. Jsou tam mnohem starší a dokážou to. A taky živí rodinu. Ne? Mami, to si nezapamatuju, to je moc dlouhé. To nevadí. On to tatínek slyšel. Petřičko, řekni mamince, že se školou končím a už mě tam nikdy nikdo neuvidí. Ani konkordát Vormský. A příští týden zajdu na kádrovku do podniku. Jak chceš? To, že nás posadili do jedné lavice, to ještě neznamená, že musíme spát v jedné ložnici. A povím ti, nádherný, nádherný oddychový film. No. Tak dobře, střílí se tam? No samozřejmě tedy. Tak milion vrahových očí. Ale ne, supy Nataliaškou, to je film, kamaráde. Jo, to jsem nevěděl. Fakt vynikající. Ale jsou tam koně. No. Ženský. Podívej se. Tady je napsáno, miluji tě, Eva, jo? No. A tady si připsal ty, já tě také, Jiří, jo? Ale neřví. No jo, dobře. A tady? A tady vede šipka někam s dovolením. Tam něco musí být. Podívej se tam. Kamaráde. Dělej. Počkej. Pozor, stíhačka. Dobrou chuť. Milý Jiří, ráda bych tě poznala. Přijď zítra ve 16:00 do Čedoku. Páni inženýři. Budu mít v ruce otevřenou učebnici chemie a ty květy. Eva. Kamaráde, to tam musíš jít. A blbneš, prosím tě, to bude nějaká bouda. Kde pán? To neznáš dnešní mladý holky, to nejsou takový okolky a namlouvání jako dřív. Prostě tě chce a hotovo. Myslíš? No co? Myslím? Já to vím. No ale a když se mi nebude líbit, tak můžu taky odejít, že jo? No jasně. Budeš mi všechno vypravovat, jasný? No jistě. Jenomže co jako si mám vzít sebou? Květy jako... Co myslíš? No květy jako kytky, a nebo časopis? Jo, jako či... No, víš to, co? Víš co, vem si oboje a nic nespleteš. Aspoň si budeš mít v čem číst, kdyby náhodou nepřišla. Kamaráde, ale tadle přijde. To je tutovka. Tady. Ten dopis v lavici, to byl docela prýma nápad, to se mi teda líbilo. Bylo velmi vtipný. Vy jste Eva, víte? No já jsem rád, že vás poznávám. Já jsem taky ráda, že vás poznávám, ale já nejsem Eva. Jak jste na to přišel? No tak já jsem přijel tramvaj, že? Nechcete hašlerku? Ne, tak nashledanou. Promiňte. Promiňte, tak to vy jste Eva, že? Já Eva, já se jmenuji Klotilda. Neobtěžujte. No, pardon, hašlerku nechcete, že?
koukněte, jak se nám vypešákoval. Je holky, že on tady má nějaké rande. Jenomže je to taková troska. A jak za to bude břicho? Kytičku nám přines, starý pán. A malý kočky se mu zachtělo, podívejme se. To by se a co pak dělá ženuška dětičky, už se jim určitě stíská po tatínkovi. Já se Eva, chcete něco? Ano, tady mám. Nic si z toho nedělejte, už jste třetí! Co ti stalo? Nic. Co ovšem mohlo se stát? Jirko, ty se mi vůbec nelíbíš. Jo, za to ty se mi líbíš. Ne. Jo, chemii se učíš, jo? Poslechni, kde pak jsi byl? Měl jsem doučovací kroužek z chemie. Počkej. Ne, tu mě tady ne. Já bych ti třeba pomohl? Ne, to ne. To já sám. Nedá se nic dělat. Tu almužnu, tu si laskavý strý za klobou. Děkuju. Víš co? A teď chvilku poslouchej zase ty mě. Dobře mě poslouchej, ať něco řeknu. Víš, jak je to výborný nápad? Děti budou mít neustále před očima, že za poctivou práci dostanou poctivou odměnu. Ano, za poctivou práci k moři rekreáci. Prosím tě, ty už mluvíš jako... Ale... A víš, že to jsou přesně tvoje slova? Totiž stáz, kterýma jsi přišel, když jsi tenhle výborný nápad na začátku školního roku dostal. Já si to totiž přesně pamatuju. No, že to jsem nemohl tušit, že budu mít tolik starostí a na školu nebude čas. Nevykládej. Hele, do školy tě nikdo nenutil. Takže když na to kašleš, tak se pak nediv. Prosím tě, já nemám náladu učit se nějaká blbá data z historie, prosím tě. Konkordát Dvorský, nebo já nevím, Vormský. Jak se to jmenuje. Vormský a Zlatá Bula Sicilská, to už se na Sicílii tenkrát házelo buly, že jo? Já mám jiný starosti. Já vím, ty máš jiný starosti. Ty totiž musíš živit rodinu. No a ne snad. Prosím tě, a já idiot ještě udělám stojku po každé výplatě, jen abys mohla dětem předvádět, jak je tatínek geniálně pitomej, co? Tak a už mě to přestalo bavit. Kam jdeš, prosím tě? Kam se zase řítíš takhle na noc? Někam, kde si mě váží. Jo, váží, já. Rozumíš? Jo. A stejně máš přes váhu. Teda, hele, víš co? Hlavně si nezap... Hele. No co, miluje tě. Až to dobrý. Ne, počkej, ale proč zrovna mě? A kdo? To máš jedno. Pověz a uvidíš. Tak okamžitě končit a každý první levý sbírá písemné práce. Tak okamžitě a rychle. První. Děkuji, první, ano, první. Tak rychle.
jdeš domů? Rychle, děme kupro. Dobrou noc. Pane profesore. Dobrou. Pane profesore. Ano. Dobrou noc. Dobrou. Děkujeme, pane profesore. Prosím. Česká literatura. Mami, už jsem zase dostal dvě jedničky. Vážně, Kubo, mám z tebe radost. Petro, nedělali jste tu nějakou neplechu? Ne, byl tady tatínek a říkal, abych ti řekla, že šel žít. Jo, žít? Co ti stalo? Nic. Co ovšem mohlo se stát? Jirko, ty se mi vůbec nelíbíš. Jo, za to ty se mi líbíš. Ne. Jo, chemii se učíš, jo? Poslechni, kde pak jsi byl? Měl jsem doučovací kroužek z chemie. Počkej. Ne, tu mě tady ne. Já bych ti třeba pomohl? Ne, to ne. To já sám. No, nedá se nic dělat. Jak se nám moc pohoršil. Představte si, že nedává ve škole vůbec pozor. Dokonce dostal 2 čtyřky, to máme po 10%. A včera 5 z dějepisu. Ne, to bylo jenom zkoušení v lavici. Známka jako známka. Takže to máme 30% dolů. Takže tatínek dostane pouze 150 korun. A proč, děti? Protože je hmotně zainteresovaný. Aby se zhmotně nezbláznila. Když se ovšem tatínek polepší. Ale to všechno záleží jenom na něm, že děti? Tati, ty máš taky ve škole žáka jdu? Ne, já tam mám maminku. To je horší, viď? 100krát. A vy okamžitě. Vyčistit zuby, vyčurát, umýt krk. A nohy. Hele, máš moc řečí. A nohy umýt. A mezi prstama. A za 5 minut jste v posteli. A jestli nebude klid, tak uvidíte, že za chvíli bude, protože přijdu. S vařečkou. S řemenem. To máš radost, co? Ne. Celá se tetelí samou radostí, jak se ti podařilo mě před těma dětma zesměšnit, co? Hele, uvědomuj si vůbec, že nebýt mě, tak nemáš co rozdělovat. Já živím rodinu, rozumíš? Já se dřu od rána do večera jako kůň a za to všechno dostanu od tebe milostivě pár korunek, že jo? Který mi nestačí ani na ty... 16.20. Ticho! To není možný. To je očividný nesmysl, víte? Prosím. Ano? Ano, to je očividný nesmysl, já si myslím. Protože tenkrát byla bitva na Bílé hoře, takže nebylo možno založit univerzitu, si myslím. Jistě, paní. Mráčková, prosím. Mráčková. To jistě ne. Kde byste vzal takové datum? Které učebnici? Co? Učebnici? No ano. Já to tady čtu. Kde? Tady, na lavici. Co? Univerzita, pomlčka, 16.20. Já si nemůžu pomoct. To něco vám povím. Tyto lavice jsou staré, ostatní jako celá školní budova. A toto je třída 4. B. Je to taková zvláštní třída. Samá děvčata. Chápete v tom věku. A proto se může stát, že budou lavice všelijak popsané.
Nevšímejte si toho, prosím vás. Jste dospělí lidé. Prosím. Já tady mám například napsáno, že nějaká kometa je stará džůra. Ale já to taky nebudu brát vážně. Protože to bude určitě nějaká předezdívka. Je tady moc veselo. Malá prověrka vašich vědomostí. Zavřít učebnice. Jsem tady. Ten dopis v lavici, to byl docela prýma nápad, to se mi teda líbilo. Bylo velmi vtipný. Vy jste Eva, víte? No, já jsem rád, že vás poznávám. Já jsem taky ráda, že vás poznávám, ale já nejsem Eva. Jak jste na to přišel? No, tak já jsem přijel tramvají, že? Nechcete hašlerku? Ne. Naschledanou. Promiňte. To vy jste Eva, že? Já Eva, já se jmenuji Klotilda. Neobtěžujte. No, pardon, hašlerku nechcete, že? Koukněte, jak se nám vypešákoval. Je holky, že on tady má nějaké rande. Jenomže je to taková troska. A jak zatahuje břicho? Pitičku nám přines, starý pán. A malý kočky se mu zachtělo, podívejme se. To by se pak dělá ženuška dětičky, už se jim určitě stíská po tatínkovi. Já se Eva, chcete něco? Ano, tady mám. Nic si z toho nedělejte, už jste třetí! Co ti stalo? Nic. Co ovšem mohlo se